Do zámku Kinských ve Valašském Meziříčí se v sobotu 20. května sjeli účastnice floristické soutěže ze Vsetínského okresu. V Česku má soutěž již 12-letou tradici. Územní sdružení Českého zahradkářského svazu Vsetín uspořádalo soutěžní klání letos poprvé. Rozhodli jsme se, že také přispějeme a že tuto soutěž budeme pořádat. Takže jsme oslovili naše sporky a čekali jsme, kdo se přihlásí. Okresního kola se zúčastnilo 9 floristek. Jejich práci hodnotila 3členná porota. Měli 2 úkoly, vázanou kytici z květu a měli za úkol vypichovanou misku na stůl. U každé disciplíny se hodnotí v první řadě technická část, to znamená zapracovanost, zpracovanost těch stonků jednotlivých u kytice, taktéž u té misky zpracování takovéto technické. Za druhé se tam hodnotí estetika, to znamená, jak se vypořádali se sladěním barev, s materiálem, který tam mají. Třetí místo se do Ratiboře odváží Marta Pecárová, druhá příčka patří její kolegyně Markétě Hruškové z Ratiboře. Historicky první vítězství v soutěži Vsetínského okresu si za svou vázanou kytici a ikebanu vybojovala Kateřina Čunková, kulturní edukátorka Muzea regionu Valašsko. Miluju kytky a ráda je nějak aranžuju, takže podle cítění. Dělala jsem si zelený základ a napíchala jsem tam všechny kytky, co jsem měla. Soutěž se uskutečnila za podpory obce Krhová a Muzea regionu Valašsko. Záštitu převzala místostarostka Valašského Meziříčí Ivona Vojačková. Květiny miluju a sama zahradničím, tak jsem se samozřejmě cítila jako ryba ve vodě. Založíme tradici a příští rok budeme pokračovat v rámci květinového jarmarku. Vítězka má zajištěn postup do krajského kola. To bude letos v Kroměříži, v zámku na Salateréně, kde se sejdou všechny soutěžící ze všech územních sdružení tady Moravy. Nejlepší floristky se utkají v celostátním kole soutěže, které se uskuteční na podzim v Olomouci.